časech, kdy se na hip-hopové scéně ukazovaly stále stejné partičky, kdy se zdálo, že karty jsou jasně rozdány, že rap pojede jen ve vyjetých kolejích a kdy se spousta nových MCs a producentů bezmocně snažila ukázat svůj talent, se zrodila nová vlna. TikTok Hip Hop Talents. Talenti od TikToku jsou drsný. Na jejich flow nemáme. Co furt mají s těma TikTokama? Cože? Oni tam jsou přihlášený i holky? Počkej, no to snad ne. Nemůžu kvůli nim ani spát. Výborně, kluci. Vy na to máte, vážně. Jako faktem je, že můj DJ už balí desky a radši jim regulérně vyklízí prostor. Bez surážky, kluci. Jdu na svý flow od rána do noci. Ale na ty talenty nemám. Řekl jsem jim, kluci, pojďte, dáme battle nebo tak, ale oni jsou už někde jinde. Ty si dej radši odchod. Teď jsou tu jiný hvězdy, rozumíš? Tak padej. Sleduju dobře, co se tu děje. A mám z toho docela stažený půlky. TikTok Hip Hop Talents. 19. června, Praha, Retro Music Hall. Největší československá hiphopová soutěž právě vrcholí. Buď u toho, nepropásni premiéru nových hvězd na scéně. Na akci vystoupí živě Ory Koule, H1.6. Keď viem, čo chcem, nemusím sa predsa pýtať ľudí. Tak nech si hovorí, kto chce, každý hovorí, čo chce. Ja si robím, čo chcem. Henry D. A spousta dalších. TikTok Hip Hop Talents. Jo. Hele, podívej se, ty talenti jsou výborní. No já to vím, mě to nemusíš říkat. Ne. No jo. Hele, já to roči balím. Proč? Já jdu, hele, nemáme proč? Na to. Pamatuj na mý slovo. Ne, fakt ne, nemáme. Stan se z nich nepo. Nemáme. No jo. Tady je vedro. Chuj.